Kdo je nejlepší defenzivní záložník na světě? V dnešním videu pokračujeme v sérii Nejlepší hráč na svém postu. Pokud chcete příští pondělí vidět nejlepší střední záložníky, tak napište do komentářů hashtag chceme nejlepší střední záložníky. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal TV. Zároveň jak už některý z vás ví, udělali jsme nový účet, na který dáváme podcasty, takže pokud vás zajímají naše podcasty, rozhovory a tak dále, prostě dlouhý, hodinový, někdy i dvouhodinový kecačky, tak v popisku máte odkaz na náš účet Fotbal Netradičně Podcast a hoďte nám tam určitě odběr. Desáté místo, Sergio Busquets. Odchovanec Barcelony, ale dnes už vele zkušený fotbalista. V Barceloně odehrál 568 zápasů a postupně se zařadil mezi největší legendy klubu. Zdá se, že je to nedávno, když ho Guardiola vytáhl do prvního týmu na úkor Jají Tureho. Jednu chvíli se mu považoval dokonce za nejlepšího defenzivního záložníka na světě, ale teď už je na něm vidět, že s věkem ztratil na rychlosti, obratnosti, ale pořád to ještě dokáže nahradit poziční hrou a chytrostí. I díky tomu se stále dokáže udržet v top 10 nejlepších defenzivních záložníků na světě. A ono na druhou stranu, puskec nikdy nevynikal na nějakou extra rychlostí, nikdy to nebo žádný závodník, vždycky těžil primárně z toho, že je velice inteligentní, že je chytřej a pozičně byl lepší než ostatní hráči na hřišti. Ale i tak tam byly známky toho, že dokázal rychleji vystartovat, než momentálně dokáže. Což je asi ten jeho největší problém, že? Teď už je na ně vidět velký problém, co se týče především obratnosti a rychlosti na prvních pár metrech. Už v některých soubojích nestíhá a občas je to vidět. Považujete vy se za top defenzivního záležníka? Vím, že ne úplně všichni fanoušci jeho hru mají extra rádi, tak by mě zajímal i váš názor, jestli to máte podobně jako já a zařadili byste ho do top desítky a nebo jeho hru úplně tolik nerespektujete. Dejte mi to vědět do komentářů. Deváté místo Miralem Pjanič. V defenzivních záležnících je sice na devátém místě, ale pro Juventus absolutně nepostradatelný hráč. Vzhledem k tomu, že jim v týmu chybí kreativní záložník, tak je právě Pjanič extrémně klíčový a často na něm stojí rozehrávka drtivé většiny akcí. Stejně jako Busquets je to kreativní typ defenzivního záložníka. V případě Pjaniče můžeme dokonce očekávat také góly, protože má vynikající volný přímý kopy, ale paradoxní, že svou kariéru začínal jako ofenzivní záložník a dlouho na tomhle postupu působil a až po příchodu do Juventusu ho předělali na defenzivního hráče. Momentálně na něm ale stojí hra celého týmu a nedo vedu si představit sestavu Juventusu bez něj. Osmé místo, Giorgino. Další kreativní defenzivní záložník, podobně jako Busquets, je také často kritizovaný, zvlášť po svém příchodu z Neapole, byl v prvním ročníku velice tvrdě kritizovaný, protože ho do týmu často tlačil Mauricio Sarri, ale své místo si dokázal udržet i po nástupu Lamparda. Dnes už na něj kritika hodně ustoupila, přestože si nemyslím, že svou hru nějak extra změnil. Z mého pohledu hraje velice podobně, jak hrál předtím za Sarriho, ale v herním stylu Lamparda Lamparda dokáže více vyniknout. Za mě velice inteligentní fotbalista, který řídí hru celého týmu. A určitě jeden z těch naprosto klíčových pročozí a není náhoda, že pod Sarim byl v základu, byl to klíčový hráč a stejně tak je klíčový i pod Lampardem. Není to zkrátka náhoda a ono se teďka ukazuje, že to nebyl jenom hráč, který ho vytáhl Sary, ale reálně je to vynikající fotbalista. Sedmé místo Idrisa Gaje. To už je fotbalista z trochu jiného soudku. Žádný kreativní genius to sice není, ale za to jeho fyzická připravenost je na úplně jiný úrovni. Oběhá toho tolik, co jiní záležníci nezvládnou za dva zápasy a i přes svou malinkou výšku je velice silný v osobních soubojích a díky své houževnatosti se nikdy nevzdává. Dlouho jsem ho chválil, když svými výkony v Evertonu všechny převyšoval, čekal jsem, kdy přijde příchod do většího klubu a nakonec ho získala Paříž. Vynikající nákup a Gana bude i v dalších letech velice důležitým hráčem francouzského mistra. A znovu se tady ukazuje, že to není jenom o tom, že musíte hrát v top klubu, abyste mohli jít do týmu jako je Paříž a tak dále. Nakoupili ho v Evertonu a momentálně myslím si, že určitě nelitujou, že Ganu koupili. Šesté místo, Rodry. Španělský fotbalista, kterého si Guardiola přivedl z Atletika Madrid. V menším madridském celku strávil pod Zimionem pouze jedinou sezónu, ale i to stačilo, aby si ho všiml Guardiola a přivedl ho do Manchesteru City jako náhradu za stárnoucího Fernandína. První sezónu neměl úplně dokonalou, ale přesto bych řekl, že si na anglický fotbal zvykl v celku dobře a očekávám, že v dalších sezónách půjde ještě nahoru. Jeho problémem bylo i to, že nahrazoval právě Fernandína, u kterého to někdy vypadalo, že umí asi úplně všechno. Pamatuju si ale zápasy, ve kterých bylo Rodri naprosto vynikající a nevždy za to dostal takové ocenění, jaký si zasloužil. Zase na druhou stranu z mého pohledu tomu chyběla úplně taková konzistentnost. U Fernandína bylo dokonalý to, že on byl v 99% zápasech vynikající, zatímco Rodry má zápasy, kde je fantastický, ale má i zápasy, kde neúplně vždycky stíhá. Takže šesté místo v top defenzivních záležnicích je určitě fantastický umístění, ale já si u něj myslím, že on může jít mnohem, mnohem výš a úplně v pohodě by mohl být v top trojce, jenom potřebuje ustálit svoje výkony na takovou úroveň, že každý týden bude vynikající. Páté místo Wilfried Didi. Další hráč z talentovaného týmu Lestru. Měli jsme tu už pravého i levého obránce, no a teďka dokonce defenzivního záložníka. Už před sezónou jsem říkal, že Lestr má po Manchesteru City nejlepší zálohu v Premier League. To se v téhle sezóně jednak potvrdilo, když Lester vyletěl neuvěřitelným způsobem ale zároveň i samotní hráči šli individuálně hodně nahoru. Didy je navíc ve 23 letech už jednak velice zkušeným fotbalistou, ale zároveň s obrovským potenciálem jít neustále výše a stále se zlepšovat. Silově je fantasticky vybavený, má velice dobrou také fyzičku, a přestože při příchodu do Premier League nebyl nejlepší s míčem na noze, tak v posledním roce a půl zapracoval také na technické stránce a dnes už můžeme říct, že je schopný konstruitovat konstruktivně rozehrát útočné akce. Jorginho nebo Busquets z něj sice nikdy nebudou, ale je to typ hráče, který ho ve svém týmu určitě mít chcete, protože on zkrátka za vás dokáže oběhat to, co jiní hráči nedokážou. Čtvrté místo, Casemiro. Ze Za začátku v Madridu nikdo nebral vážně, nikdo nečekal, že by se mohl prosadit, ale dnes už je klíčovým hráčem, na kterého Zidan nedá dopustit. Bojovný fotbalista, který nevypustí jediný souboj a ofenzivní hvězdy Real Madrid jsou na něm závislé. Zároveň to ale není typický zemědělec a kopáč, který jen odkopává míče do autu, ale dokáže také konstruktivně rozehrát. jak jsem zmínil už výše... Ani Casemiro není žádný buskec, ale dokáže Založit útočnou akci dokáže dát přesnou přihrávku, dokáže dát dokonce i kolmou přihrávku, z části přitáhnout i těžiště hry a minimálně se s tím zmíčem mnoze hodně zlepšil. Jak moc je podle vás klíčový Casemiro pro Real Madrid? Patřil by u vás do základní sestavy nebo byste ho nahradili někým jiným? Dejte mi to vědět do komentářů. Třetí místo, Fábíňo. Stejně jako Casemiro nad ním je to Brazilec, ale to není jediné, co spojuje Casemira s Fábíněm. Oba působili v Real Madrid, oba odešli na hostování, ale s tím rozdílem, že Casemiro se vrátil zpět a vybojoval si místo v základní sestavě, ale Fabinho odešel na do Monaka. S tím rozdílem, že Fabinho byl tehdy považován za pravého obránce, a až právě v Monaku z ní udělali defenzivního záležníka, což je post, na kterém se stal opravdu světovým hráčem. V Liverpoolu sice začal pomalu, ale dnes už je nepostradatelným hráčem základní sestavy a v celkovém výběru dokonce předskočil i Kasemira. Z mého pohledu je výhoda Fabíňa v tom, že je konstruktivnější a přestože po defenzivní stránce jsou na tom podobně, tak díky práci s míčem řadím Fabíňa ještě o kousek výše než právě Kasemira druhé místo Joshua Kimich. Bývalý pravý obránce, někteří ho dokonce i dnes považují stále jako pravého obránce, což jsme mimochodem řešili v podcastu o Bayernu Mnichov, který můžu doporučit, ale z mého pohledu je to primárně defenzivní záložník. Uprostřed zálohy totiž vynikne mnohem více. Z mého pohledu je to geniální hráč extrémně inteligentní, s nadčasovým fotbalovým přemýšlením a způsob, jakým vidí hru okolo sebe, je zkrátka unikátní. Připomíná mi v tomhle Šaviho, akorát s tím rozdílem, že je defenzivněji laděný. Zároveň bych mu osobně dal o něco více volnosti než klasickým defenzivním záložníkům, konkrétně tak, aby se čas od času mohl dostat na pravou stranu hřiště a z hloubky pole poslat své smrtící centry. Tím by se využilo naprosto všechno z jeho schopností, jak čtení hry a obrovský přehled uprostřed hřiště, tak finální centry do vápna, což byl několikrát argument, proč by mohl nastupovat, nebo proč by měl nastupovat na pravém beku. Z mého poledu klidně může nastupovat uprostřed zálohy, jenom dostat v určitých částech zápasu dostatek volnosti, aby se mohl přesouvat i na tu pravou stranu a z hloubky pole zdecentrovat. Není to o tom, aby utíkal k, prostě k čáře, odkud můžou centrovat krajní beci, a, a dával úplně finální centry prakticky z brankový čáry. Je to o tom, aby z hloubky pole mohl využít svou kopací techniku. A zároveň potom se mohl v klidu vrátit do prostřed hřiště, kde je samozřejmě taky platný. První místo Ngolo kante. Dnes už úplně nenastupuje na postu defenzivní záležníka, což je podle mě škoda, ale pro mě osobně je to pořád nejlepší hráč na svém postu. Má prakticky nevyčerpatelný fyzický fond, který téměř nikdy se nezastaví, odebere více míčů než dokoli jiný a naběhá toho nejvíce na hřišti. Zkrátka, když máte v týmu Kanteho a trochu mu přizpůsobíte systém, aby mohl vyniknout, tak získáte hráče, který toho odehraje za dva. Unikátní fotbalista, myslím si, že by mu prospělo, kdyby odešel z Chelsea do klubu, kde jeho schopnosti využijou lépe. A tady my si několikrát nebo často se bavíme o tom, že je důležitý nějakému hráči uspůsobit systém, aby více vynikl a tak dále. Ale v drtivé většině případů je řeč o ofenzivních hráčích. Každopádně kante je ukázkou toho, že i defenzivnímu hráči musíte částečně ten systém uspůsobit tak, aby co nejvíce vynikl. Protože kante ve 4-3-3 úplně tolik nevynikne. Zatímco když ho dáte do 4-2-1 do dvoučlenní zálohy už je to něco jiného. Pokud dodáte tady 4-4-2, tak je to úplně něco jiného. Takže samozřejmě je potřeba přemýšlet nad tím, jaký ostatní hráči máte v týmu, ale pokud máte talent, jako je Kante, tak je podle mě důležitý mu přizpůsobit styl, jakým celý tým hraje, zároveň i tu pozici, abyste z něho zkrátka dostali co nejvíc. A kdo je nejlepší defenzivní záložník podle vás? Je to Kante nebo někdo jiný? Dejte mi to vědět do komentářů. Mimochodem, nezapomeňte sledovat ani naše podcasty na druhém YouTubeu, odkaz je v popisku, stejně tak tam je i naše uzavřená skupina, ve které hrajeme fotbal manažera a můžete se tam připojit. No a podpořit nás můžete také koupí fotbalového merče, odkaz máte v popisku. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.